morning. Today we are talking about romance languages. Any news you want to share? 8 hours after landing, there's still no signs of first contact. The objects measure at least 1,500 feet tall. Mama, what's going to happen? I don't know. Sci-fi snímky z mimozemštěny to na filmovém plátně nemají jednoduché. V podstatě známe jenom dva typy filmů. Prvním jsou mimozemštěné naši nepřáteli, takové filmy vznikaly především v 50. letech, což bylo důsledkem studené války, tehdejší boje Spojených států se Sovětským svazem a vzájemné paranoje, kterou Američané projevovali ve svých filmech. Následně v 70. letech Steven Spielberg přišel s konceptem hodného mimozemšťana, například ve snímku E.T. mimozemšťana. Až nyní vlastně přichází s novým konceptem režisér Denis Villeneuve, kanadský tvůrce, který za posledních 5 let nenatočil špatný film. Ten zde představil snímek Příchozí, který posouvá koncept sci-fi snímku mimozemšťany tak někam doprostřed. Do momentu, kdy vlastně lidstvo ještě neví, zda jsou mimozemšťané našimi přáteli, či jsou našimi nepřáteli. Hlavní zápletka se točí okolo lingvistky, která je povolána, aby prozkoumala mimozemskou loď a s mimozemšťany navázala kontakt a pokusila se získat jejich jazyk, kterým bychom mohli s nimi následně komunikovat. You ready? Na Příchozím je kouzelné takový ten starosvětský přístup, kdy není potřeba rozhazovat 100 miliony dolarů do všech směrů. Naopak režisér Villeneuve si dokáže poradit s velmi malým rozpočtem a v podstatě se soustředí jenom na 2-3 lokace a v těch si dokáže hrát jako malé dítě. Ten film je neuvěřitelně nápaditý, ve svých dialozích sice skromný, ale vždy jako přesně úderný a velmi dobře pracuje se svým tempem, takže ačkoliv má film 2 hodiny, tak vlastně utíká výrazně rychleji, než byste si představovali, a jeho použití obrazu a zvuku, především ruchů, které jsou úplně vloženě jako magnetizující, tak vás překvává k tomu plátnu a vytváří mystérium celého toho příběhu. Vlastně do poslední chvíle netušíte, jak se vyvine, co se v něm bude dít, a platí to dokonce i pro závěr. Vlastně ve chvíli, kdy předpokládáte, že dojde k nějaké ultimátní válce, případně, že si z mimozemštěny padneme kolem krku, se objeví pointa, která je úplně jiná, je obrácená úplně vzhůru nohama a ten film se nádherně zacyklí a posune se ještě o úroveň výš. Někam, kam se kdysi vydával Stanley Kubrick ve filmu 2001 Vesmírná Odysea, případně kam se pokoušel dostat Christopher Nolan ve svém Interstellaru, ale utopil se tak trošičku v trošičku ve svém vlastním patosu. I feel like everything that happens comes down to the two of us. I know what it is. Villeneuve pracuje s postavami a jejich emocemi výrazně lépe. On nikdy netlačí vyloženě na pilu a netlačí divákovi nějaký přehnaný patos. On spíš nechává ty emoce vyplývat ze situací a pokolikrát se vystačí pouze s hudbou. Třeba začátek i konec filmu prostě stají jenom na hudbě a na výjevech z rodinného života. A emocionálně to funguje mnohem lépe, než když se Anne Hathaway ve filmu Interstellar jako vyspovídává z toho, že vyspovídává ze svého vztahu ke svému příteli a podobně. Jo, Villeneuve přístup je opravdu hodně chladnokrevný, pro někoho by to možná mohlo být vloženě studený jak psí čumák, ale zrovna v případě filmu Příchozí to překvapivě funguje a funguje to pravděpodobně nejlíp z těch Villeneuveových filmů. On ten emocionální chlad vychází samozřejmě z postav. Villeneuve nikdy nepracuje s postavami, které by byly nějak jako z řadového publika, s kterými by se divák snadno stotožnil s jeho každodenními problémy. On vždycky používá jakoby postavy, které jsou profesionálové v tom oboru, o kterém je ten film. To znamená, že v tomhle případě on používá vlastně profesionální lingvistku v podání Amy Adams, která se nikdy nechová zmatečně, nikdy se nechová neinteligentně. Ona systematicky pokračuje v té své práci a vlastně všechno to její okolí v tom filmu je naopak mnohem zmatečnější a dělá mnohem větší chyby než ona. Jo? Ona naopak si to od začátku dokonce žene za svým jasným cílem a i ve chvíli, kdy jí ke konci snímek postaví před nějaký seriózní rozhodnutí, tak ona se zachová tak logicky, až skoro působí jako neživotně, jo? Ale
na tom filmu je to strašně kouzelné, je to strašně osvěžující. Je to vlastně zase další potvrzení těch konceptu silné ženské hrdinky, který aktuálně Hollywood miluje. A je to do jistý míry dobře, protože to přináší osvěžující koncepty do toho vyprávění a je to mnohem zajímavější, než bychom sledovali dalšího mužského hrdinu, který by řešil ty samé problémy jako pokaždé. Takže teď máme z toho jiného úhlu pohledu a je to v podstatě atraktivnější. We have 15 hours before this all goes to hell. Are you dreaming in their language? I know why they're here. What the hell is she doing? You trust me.